vlastně ta vaše strana žen? Rovnost šancí. No přece rovná šance žen ve všech rozhodovacích procesech. Ale to už přece máte. Ale jenom na papíře, dokud nebudou kvóty, tak je to všechno zdánlivé. Taky mateřství musí být oceněno jako každé jiné povolání. Jo, takže vy za to chcete plat? Jo, už jsi se někdy staral o dítě ve dne v noci? A chlapi na mateřský? Za stejnou práci stejná odměna. Ale to je přece samozřejmý. Jenomže opačně to neplatí. Ženy mají o 20% míň. Babský klevety. Už to mám dost. Víte vy vůbec, že je u nás 38% domácích násilníků a že každý čtvrtý den umře jedna žena v důsledku domácího násilí? Ale tomu nevěřím. Vy nechápete více věcí. Co se týče zabezpečení života, zdraví a vzdělání, o tom my se také musíme To zasazovat. jsou všechno samozřejmosti. Jo, a kde jsou na to prachy? Máme jiné priority. Jo, vy myslíte fotbal, stavění stadionu za miliardy, ale platit výživné na děti, to si cukáte. Ale já se necukám, teď já dělám kuře, já chci pomáhat dětem. Vy možná, ale proč pánové v parlamentu nechtějí, aby stát honil ty lumpy, co neplatí alimenty? Všechno? My už prostě na gripeny a podobné hovadiny nebudeme přispívat. Vždyť vám jde jenom o biznis. Vy jste schopný vydělávat i na smrti. No. Zkrátka už se musí dělat přítrž korupci a nehospodárnosti. Konec vyhazování prachů, pánové. Co jinýho je zbrojení, rasismus a xenofobie. To je teda slušná porce. Chceme život v míru pro všechny. A když budete volit rovnost šancí, my ženy se o pořádné zákony postaráme. Dobře, ale nebudete nás bít. No dovolte, jde přece o morální principy.